Odkud se do toho pořádně. Zabojuj. Pojďme nějaké ještě podřízně Kubu, 80 metrů. Opravdu nastavuje. Pojď, hop! Pojď! Hezky! Pojď, Kubo! Hezky! Sobě, pojďte diváci, podpoříme je. Hezky! Hezky! A ramen vyrazí na hlavu. Pojď! Hezky! Pěkně, Marek to přemístil. Pojď, zkusíme vyrazit. Ještě ráno. Pěkně, poprosím. Asi tak by se to dalo decimovat zhruba. Teď Mariho zlehka uvidíme, který přemístí. Pojďte dělat, ne? Takže nic. Ještě kousek, poslední 5 metrů. Mariho už tady je skoro z síly. Pojď, zaber. Ještě pojď! Pojď, záměš to, pojď! Pěkně dělat si postupíme, ale já vás vůbec neslyším. A to máš vás potřebuje slyšet. Pojď tohle, zaber! Pořádně to tam dones ten superior. Dělej, čas máš. Pěkně. Věřím, že z toho vůbec nebojí. 113 kg hmotnosti. Pojď Tomáši, zabojuj. Seš tam, pár metrů, dělej. Nebojí. Opravdu je to ničí. Na ten závodníci pojď Tomáši. Jako první Tomáš Levinský přemístil. A 96 kg. Překážka. Přemístil. Vyrazil. Úspěšně přemístil. Vyrazil. Takář. Přemístěno. A s přehledem vytlačíme si pokoří. Přemístěno. A vytlačeno. Přemístil hezky. Tak, ustal to pěkně. Vyrazil. Dusek přemístil, ustálil. Hezky, vyrazil. Pojď Marie, pěkně na sebe si to naval. Více nohama, pořádně zaber. Pořádně těma nohama. Hezky, rozděj to do lesa. Dotlač. Sebe si to naval. Více nohama, pořádně zaber. Pořádně. Pěkně. Pořádně to rozjetýma nohama. Pojď do ní. Hezky. Jeden. No, přidej. Jedna disciplína a teď se soustředí pouze na tire flip. Pojďte, pozbudíme jí Kubu. Pozbudíme jí Mario. Ví, jak na to technicky velmi dobře zahrát ten let. Pojď, zaber! Pojď! Pořádně se pojď ještě, dělej! Pojď ještě! Zaber! Do toho jde. Pojď zaber, pořádně to obejmi. Tak, nechvázej. Pojďte, pozbudíme diváci. Dělej, Kubo!
budeme strašně nápomocní, protože... Takže už můžeme vidět Tomáše Livinského na 110-kilovém atlasovém kameni, který musí přemístit, takhle zvednout nahoru, přeběhnout, zvednout 120-kilový, přeběhnout zpátky, zvednout 130, zase na zpátek 140 a poslední 150-kilový kamen. Určitě ho pojďte podpořit, není to jednoduché, je to velmi technicky náročná disciplína, jelikož musíte kámen nalepit na svá předloktí a vytáhnout ho vlastně na stehna a z nich to pak vytáhnout teprve nahoru. Opravdu to není jednoduché, tak je pojďme podpořit. Paráda, 120 kg je tam. Vůbec mu to nezabralo žádný čas. Paráda, 120 je tam, je na 130. Tak bude první, který tam navalí. Jako nic, 140 na řadě.